Ahoj, moje jméno je Milan Zaleš a dnes vám ukážu, jak snadno připravit Campari Spritz. Budeme potřebovat vinnou sklenici, kterou naplníme plnou ledu. Nebojte se ji naplnit ledem úplně doplna, protože plná sklenice ledu to je základ každého kvalitního koktejlu. Následně dávkujeme sodovku. Sodovka nemá žádný cukr a proto ji dávkujeme jako první. Dávkujeme jeden díl, tedy 4 cl. Další surovinou je Cinzano Prosecco, nejlépe suché DOC, ve variantě tedy Brut, 2 díly, to znamená 8 cl. A jak krásně můžete vidět, Prosecco už má v sobě nějaký cukr, krásně je nám pomaličku propadá vlastně tou viskozitou do té sodovky a už se nám vlastně z poloviny ten drink promíchá a my budeme mít vlastně o to potom méně práce s promícháním. Poslední surovinou je Campari. Likér, který byl proslavený v Miláně. V roce 1860 jej vymyslel Gaspare Campari. Základem je tajná směs bylin a koření, kde samozřejmě nejvíc můžeme cítit pomeranče a má typickou červenou barvu. Dávkujeme 4 cl. A jak můžete vidět, pokud dodržíte tento postup, nemusíte vlastně už tak moc promíchat. Přitom stačí jenom jemně drink promíchnout, aby jsme nepřišli o bublinky, které nám nesou chuť. A jako poslední samozřejmě ozdobou je plátek pomeranče. Campari Spritz je hořkosladký drink, kterému dodává svěžest Prosecco a vy si je můžete vychutnat buď to doma, anebo v pohodlí samozřejmě vašeho oblíbeného podniku. Na vaše zdraví.